Vlastní zodpovědnost. Znamená opustit roli oběti a aktivně se snažit dosáhnout vlastních cílů. Když se objeví problémy, často se cítíme jako oběti, pak se cítíme bezmocní a osamocení. Chceš-li se vzdát role oběti, nezabývej se svou sebelítostí, ale okolnostmi a přemýšlej o tom, jak je můžeš aktivně změnit. Odolní lidé přebírají odpovědnost za své činy a nepovažují se za oběti jiných lidí nebo vnějších okolností. Dlouhé pocity viny nebo obviňování druhých ke cíli nedovedou. Pokus se realisticky zhodnotit, jakým dílem si k současné krizi přispěl ty sám. Důvěřuj svým vlastním schopnostem a převezmi kontrolu nad svým životem.